Pokud by rozhodoval o tomto problému moje vláda rozhodla by úplně stejně jako vláda Jana Fischera. To je snad možná velmi ve zkratce řečeno, že s rozhodnutím vlády Jana Fischera souhlasím, pokládám ho v dané chvíli za jediné možné. Kdyby se chtěl vrátit k rozhodnutí o privatizaci ČSA, tak to myslím vyplývá už z toho, co dnes řekl i pan ministr Janota. Pokud by vláda nedělala nic, tak zhruba v listopadu by se dostala společnost do insolvenčního řízení a skončila by v konkurzu. Takže vláda se rozhodla, moje vláda, privatizovat ČSA, přestože v dané chvíli probíhal proces privatizace letiště Praha a samotnou privatizaci ČSA jako největšího operátora na pražském letišti by ta privatizace letiště Praha mohla být teoreticky ohrožena. Nicméně důvody potřeby s tou společností něco udělat nás vedly k zahájení privatizace. To dnešní rozhodnutí neberu jako ukončení privatizačního procesu, beru to jako rozhodnutí o konkrétním výběrovém řízení, ve kterém nakonec jediný uchazeč nabídl podmínky, které vláda nemohla akceptovat. Takže s tím rozhodnutím souhlasím. ČSA před příští privatizací, a já se vůbec nedomnívám, že má zůstat tato společnost vlastnictvím českého státu, ukazuje se, že to není dobré řešení a všichni předchozí ředitelé po panu Kůlovi, který byl posledním, kdo společnost vlastně držel v černých číslech, jsou jasným důkazem toho, že stát nemá vlastnit a manažovat společnost, která zabezpečuje leteckou přepravu. Tak všechny ty kroky musí být vedeny k hluboké restrukturalizaci, personální, finanční, ekonomické, ale i věcné. Na to potřebuje ČSA čas a proto souhlasím i s vytvořením vlastně krizového managementu a vítám i dohodu s odbory. Bez dohody s odbory by ten listopadový scénář vlastně nedostatku cashflow a insolvence byl naprostou realitou. To znamená, podporujeme kroky této vlády, varujeme, a to myslím pan ministr Janota dnes zdůraznil na tiskové konferenci po zasedání vlády, varujeme před dvěma riziky. Tím prvním je nepovolená veřejná podpora, myslím si, že vláda si je toho vědoma, a tím druhým je propojování s letištěm Praha, které by mohlo vést nejenom k potvrzení toho faktu, že se jedná o nepovolenou veřejnou podporu, ale taky případně k arbitrážním řízením, která by mohla následovat. To znamená, obě tato rizika si vláda uvědomuje, takže já musím říct, že s rozhodnutím dnešní vlády jsem spokojen. Já poprosím slovo místopředsedy ODS Petra Bendla k dnešnímu rozhodnutí vlády o zdražení dálničních kuponů. Hezký dobrý den, dámy a pánové. Já musím říct, že nás nezaskočil ten fakt, že ke zdražení dojde, neboť je to logický krok. V České republice stoupá množství kilometrů dálniční sítě, teď to je zhruba o 10%, by v tom roce 2010 mělo stoupnout počet kilometrů dálnic, po kterých budeme jezdit, proto i my jsme počítali přibližně se 100 korunou, kterou by zavedla bývalá vláda. To, že je to 200, to nás mírně překvapilo, nicméně osobně chápu, proč ministr Slamečka musí přistupovat k takovému kroku. On totiž musel na vládě obhajovat množství investic, které jsou rozjeté v České republice, že by bylo výrazně neekonomické veškeré ty dopravní investice zastavovat, a on musel také přinést něco do vínku a musel ukázat, že i ministerstvo dopravy není závislé jenom na tom, co mu schválí ostatní ministři, ale bude muset udělat něco sám pro dostatek peněz ve fondu dopravní infrastruktury. My jsme přesvědčeni, že investiční politika státu je protikrizovým opatřením a věříme tomu, že prostředky získané z dálničních zámek budou proinvestovány v dopravní infrastruktuře. Zároveň očekáváme od ministerstva dopravy, že přijde i s některými opatřeními, které povedou ke zlevnění investic na dálnicích, ať už třeba změněním technických parametrů nebo zásahem do přípravy staveb, protože tam vidíme největší problém.